Hezký večer, děvčat. Všechnych vás zdravím, všechnych vás vítám. Nás dneska 3. Ahoj Irinko. Dobrý večer, ahoj holky. Děvčat, dneska vysílání bude krátké. Řekněme vám pár slov o našem prácem programu a každá z nás ukáže to свои топки, co je nejvíc líbí. Мы tady Marta z naší struktury připravila letáček, takže my budeme jechať podle letáčku, protože na letáčku krásně zvýrazněno, které produkty jsou i ve slevě. Jenom pár слов, девчата, с доволенням řeknu, že všechny naše práce prostředky, včetně odstraňovače skvrn, jsou bez fosfátu a bez chloru. To znamená, mají ekosložení, to znamená vhodné jak pro аллергика, tak pro citlivé покушкой. Prostě opravdu ekosložení nemusíte bát. A teďka trošičku půjdeme podle toho našeho letáčku a řekneme vám o těch produktech a na konci ukážu vám, jak jeden z našich produktů funguje. Pavlínka, tak... Takže můžu začít ještě jednou dobrý večer. Já bych začala hned teda u toho prvního produktu. Je to koncentrovaný gel na jemné prádlo. Dá se v něm prát nejenom teda jemné prádlo, jako je vlna, krajka, bavlna, ale také prádlo bílé a barevné. Můžeme prát jak v ruce, tak v pračce. Už při nízkých teplotách, a to 30 stupních, vypere teda to prádlo úžasně, zbaví i skvrny. Jeho složky jsou veganské, je tam veganské složení. Je to biologicky odbouratelné, jak už řekla Irinka, neobsahuje teda ani fosfaty, ani teda, já jsem se na to dívala, že to je bez sloučenin chloru. Tento gel je fakt úžasný. Je to novinka. Já ho mám asi doma 2 týdny. Nemusí se používat a vyvaž. Je to perfektní, voňavé, to prádlo je... Já jsem neměla zatím teda takový prací prostředek. Strašně mi to voní. I po vysušení to prádlo vydrží strašně dlouho voňavé, stačí malinké množství, samozřejmě je podle doporučení dávejte tak, jak máte tvrdou vodu, já jsem teda dala jeden ten vršek na to prádlo a trošinku jsem dala i do bubnu, ale musím říct, že fakt jako bych řekla na to, že jsem dala tak malé množství na plnou práčku, tak to prádlo opravdu bylo vyprané, voňavé, úžasné. Já teda můžu jen doporučit a teďka je s 35% slevou, vychází katalogová cena je nějaký 195 korun, takže pokud máte slevu 20%, vychází na 156 korun na biologický nebo na prostředek, který je eko, je to úžasná cena. A musím teda pochválit, fakt strašně moc to voní. Mně taky, jak jsem říkala, da přijdu, že kam to je můj top. To je prostě božský, opravdu božský. Takže tak. Дякую, Павлінка. Далі у нас представлені ми маємо 3 другу працегелу. Також працегел на барвне прадло, працегель на біле прадло і універсальний. Також всехні, не буду опаковувати, всехні, правда, мають екосложення, не мають фосфатів, не мають хлора, а всехні наші працегелі фунгують на закладі рослинних ензимів. А тиглеті рослинні ензими схопні, тиглеті в шпіні, тиглеті молекули, якоби, уділати так же, вони якоби между собой ten spoj zničí a oni jakoby jdou od té látky. Používám их všechny, абсолютно všechny, jenom řeknu vám výjimečnost. Takže barevné samozřejmě jde na barevné prádlo a jeho můžete používat i na dětské prádlo. Takže opravdu, když máte malé dětičky, tak můžete používat ten barevný. On pečuje o tom, aby váš barvičky, яз в барвичках, aby zachránился, aby prostě nebyla pohled jakoby взгляд, як прадло випране, видите, о чому урчичем мовим. Takže tohle to pomáhá ten náš pracegel na barevné prádlo. Dál u nás jde pracegel na bílé prádlo. Používáme ho málem každý den, protože jak pracuji jsem v zdravotnictví, tak nosím bílé oblečení a po každé službě to prostě musím vyprat. Vynikající produkt, perfektně odstraňují skvrny. Prostě opravdu božský, moc ekonomné složení, ale ten bílý не допоручується používat na dětské prádlo, protože on jak má víc aktivních složek, které fungují nejenom na skvrny, a dělá tak, že vaše prádlo nemá ten šedý nebo žlutý nádech, tak ten produkt не допоручується брать dětské oblečení. Dál u nás jde klasický, náš univerzální pracegel. Všechny naše gely mají příjemnou, delikátnou vůni, a его можете používat na jakýkoliv druhý prádlo, na jakýkoliv barvičky, včetně dětského. Opravdu vynikající produkty. Objem všech našich pracegелů je 750 ml. Stačit, já dávám neplné víčko. A opravdu stačit jedno balení, i když budete brát každý den, tak vám stačit na měsíc. Dál u nás jde dětská řada. Dětská řada u nás představena pracegel.
Určitě o tom víc řekne Danečka, protože má tu spotřebu a tu zkušenost. A spotřebu mám velkou. Přesně tak, ale 3 děti jsou 3 děti, co si budeme povídat. A prostě ta spotřeba je obrovská, to opravdu mám pocit každý den, několikrát denně teda. A miminko, které prostě občas se stane nějaká nehoda, takže je to znečištěné, ty skvrny jsou jako fakt náročné vyprat. A musím teda říct, že jak prací gel, tak i Aviváž od Myhy, za prvý, je to teda 750 ml, což jako mně přijde fajn jako i velikostně balení, že to nemáte velký někde a přitom vám stačí tak málo. Pavlínka říkala, že dává víčko a kousek, mně stačí víčko a fakt jako to prádlo, nejenom, že je, když to vytáhnu z pračky, tak voní, ale i potom usušení voní. A to je prostě pro mě známka, že to je snad vyprané, nebo že to prostě fakt jako prošlo tím práškem, že to fakt jako je krásné, ale je i takové nadýchané a ty skvrny, ať už od hlíny, kdy spadnou holky různě, ale bere to i softshell. Mě to normálně vypralo i softshillový zablácený kalhoty, ten prací gel pro děti. Takže pro mě to je fakt univerzální a já už s tím beru i naše jako oblečení. Já nemám jako jeden prášek jako pro dospělé a zvlášť pro děti. Já prostě tím dětským beru všecko a prostě voní to. A hlavně teda ta vůně je fakt hrozně příjemná. Je to takové jako lehký parfém, bych řekla, jo? Že fakt jako má člověk pocit, že to není až moc, že některé Aviváže třeba voní strašně moc a pak, anebo vůbec, ale to je takový, tohle to je takový zlatý střed, takže prostě je potřeba to samozřejmě vyzkoušet, abyste si sami našli v tom, kolik tam toho dát, jak ji říkala Pavlínka, někdo má tvrdší vodu a podobně, takže někdo potřebuje trošku víc, někdo trošku míň, ale za mě prací gel na dětské oblečení a zároveň vidíte i ten dětský, kde to tam vidím, změkčovač Aviváž, tak jsou fakt jako top řada. K tomu se váže teda i odstraňovač škrn. Pavlínko, promiň, já si ti teďko trošku vezmu i vítr z úst, ale já musím činit, protože ty skvrny u nás jsou ve velkým. Odstraňovač škrn na dětské oblečení, vidíte, že teďko je 130% slevou. Za mě vychází teda v katalogu, ho vidíte za 127 korun 50 haléřů. Odpočítat si z toho až tu 30% slevu a je to nejbáječnější prostředek na všechny skvrny. Dneska jsem to zrovna říkala Irince dopoledne, že jsem prala malinkému oblečení overále, kterým spinká. No a jednu skvrnu jsem tímhletím postříkala a skvrnu vepředu na tom oblečení jsem si nevšimla a nepostříkala. A ta zadní je vypraná a ta přední ne. Říkám, ježiš, jsem si toho nevšimla. Takže fakt normálně to vzalo, ten odstraňovač, jako vzalo to prostě fakt až tohleto prostě od miminka všecko, co jako může mít. Jako, jo. Takže jsem za něj hrozně vděčná. Je to půllitrová lahvička, která jako vypadá zase takhle krásný, minimalisticky, prostě vidíte jenom žádný extra logy barvy, prostě takhle jednoduché, krásné věcičky. Stříknete, nastříkáte. Já teda dělám to, že to trošku jako tak ještě poňahňám to prádlo nebo horkou vodou, když si říkám, že to je třeba moc jako špína, tak klidně to namočím, ať je to teplé, to prádlo mokré, nastříkám, takhle to trošku jenom properu, aby se to dostalo úplně všude, ať ta skvrna fakt zmizí a hodím to do pračky a prostě takhle peru s tím odstraňovačem skvrny a za mě je fakt naprosto skvělej teda. Fakt ta dětská řada, jsem za ní vděčná a přiznávám se, že cenově, když si uvědomím, kolik třeba tyhle 3 produkty celkově jsou penězově neuvěřitelné. Nemusíte chodit do nějakých cen, bůh ví jakých, tisícových, že to je pro miminko nebo pro děti. Vůbec ne. Smyhy je to jako fakt za hubičku, opravdu. А když můžu doplnit, já taky mám ten dětský. Он víc určený, отличается он от нашего классического тем, что он víc určený то, co dělají děti, jak ty říkáš, na glínu, na trávu, na pastelky. Tak já, jak chodím hodně se psem, takže там трава a bahno, takže já používám přesně dětský na čistím podrážku spod bod. Já používám ten dětský. A tohle to perfektné. A ještě, jak ty říkala, že za prací gel a Aviváž, со всех мы máme ty druhý Aviváž, teďka bude Pavlínka říkat, ale jeden z nich dětský, tak u mě nejoblíbenější dětský. Taky podle vůně, podle toho prostě, já jeho oblíbila, vyzkoušela všechno, ale tohle to prostě u mě jde. A ještě, co odlišuje našu dětskou řadu, i Aviváž, i prací gel, тоже tam je extrakt aloe. Takže оба два продукты, про то и прадла, то и jemniejsze, и про то про малых. Takže opravdu, nebo kdo alergiky, jak Danečka, ty říkáš, že ty používáš pro celou rodinu, opravdu, když vaša rodina alergiky, nebo citlivá, takže opravdu zkuste dětskou řadu. U mě Aviváž dětské řady prostě všechno, já prostě jenom mohu.
Pavlínka, dál je tvoje, u nás tam 2 aviváže klasické. Klasické ty aviváže, já musím teda navázat ještě jednou i na Irinku. Já jsem teda vyzkoušela všechny 3 aviváže. Měla jsem nejoblíbenější teda tu modrou pro ty děti, taky jsem ji používala. Ona je velice jemná, ale zároveň krásně voní, takovou tou čistotou. Jako fakt je to zajímavá vůně, nic přehnaného, ale teď, co jsem vyzkoušela tu novinku, tak se stalo teda, nevím, jestli to teda budu ještě používat, když jsem začala používat ten prací gel, který je z parfemací. Takže tady ten prací gel, vlastně ten druhý, teda ten aviváž, ta fialová, tak ta je za mě teda úplně boží. Já když si k ní normálně neustále čuchám, protože mi to strašně voní. A co dělám? Já si namočím trošičku vaty do toho a dávám si to do botníku, protože mě to voní, vlastně tím voní i ten botník, jo? Takže když já to dám na tu vatu a strčím to tam, tak mi voní i vlastně ten botník. Jinak musím říct, co se týče teda tady tohle změkčovače na tkaniny. Používá se jak na bavlnu, tak i na vlnu. Jiné prostředky třeba se musí používat, já nevím, jiné teda a vyváže na vlnu, ale tady tohle to ne, jak na vlnu, na syntetiku, na jemné prádlo, jak na bílé, tak na barevné. Pečuje od tkaniny vlastně i zevnitř, udržuje nádherně ten tvar a i barvu. Už ta barva vlastně nestrácí, jak se říká, na barevnosti a ty barvy jsou hodně syté. A je to dlouhodobá svěžec a vůně je jako, člověk tady opravdu pořád vychvaluje, ale je co vychvalovat. Ty výrobky jsou opravdu skvělé, boží a za tu cenu teďka prostě vás vyjde tady tahle 750 ml na nějakých 110 korun, což je neskutečné. A tady právě toho aviváže dávám opravdu, on je strašně hutný. Já než teda to naliju, tak to teda vždycky takhle protřepu a dávám jenom půlku vršku. A to stačí. Jak jsem brala poprvé prádlo, tak mě to tam i zůstalo. A protože já jsem si říkala, to je tak husté, že jsem nalila a mi tam trochu zůstalo. Říkám, a zdalo se mi to prádlo až moc voňavé. Tak jsem pak začala dávat jenom polovinu. Jako úžasná vůně, úžasná. Jenom doporučuji, kdo nevyzkoušel, tak fakt vyzkoušejte. Jo, to za to stojí. No. А так и у нас еще остался еще 2 продукти. Также один – это наш класичний відстранювач скверн. Я його, як сам працюю в здравотниці, также як ділам привази, так прийду в житські флеки. Не без бетадинки, не без нічого. Также флеката, крев, просто všechno. У мене тоглето, я без нього просто не можу. Моментальні його нині, але кожну хвилку його наскладні. Также, як шоколаданочка, я то підтверджую, можете набіжне, якоби детські поуживати, але коли ж ви працюєте з крові, ніби ніякі віці, які, оправду, моц там такое барвиво, так оправду лепше поужить, відстранювач сквер наш класичний. І ще у нас є один продукт, який тоді нині на образовці, але, дівчат, можна ви так його мати, то є наша вонява водичка на жиглення. Просто божська. Также настрикать прадло начинает быть мякучкое, гэскивунь. А где что прадло идет с тонкой латки, няколи гучкой, так можете полози настрикать эту латку, а ручками разровнать, а тем падом не потребуете то жиглить. А правду, без него течка мам jeden поуживам, а jeden мам в засобі, гдиби нагоду на складу был выпадок. А правду моц да поручу, моц перфектная вец, красне вунит. Просто и гдиш nieco z tej, protože jak pracovné věci do práce žihlím a občas to špatně dáš a jak věci tě zbavilné, tak to potom špatně jde to vyžehlit. Tak nastříkáš na to a to prostě hned to všechno jde krásně vyžehlit. Takže děvčat, a ještě tady naša taky voňavá voda. Jestli můžu jenom k té vodě. Já jsem mi teda vyzkoušela, protože spoustu třeba u nás jako děvčat říká, že nežehlí. Jo. Já jsem říkala, že mají sušičku a že nežehlí. No já jsem to vyzkoušela taky do té sušičky tak, že jsem vzala si kousíček, vlastně to jsou takové kapesičky neparfumované, nebo je to perlán, nastříkala jsem to přímo na to a hodila do sušičky a to prádlo úžasně voní i v té sušičce. Takže já jsem říkala, nemusíme to dávat jenom fakt na žehlení, kdy to prádlo se potom jako vyrovná, že jo, při tom žehlení voní vám celý vid. To musím říct, že fakt voní celý vid, ale dá se to použít právě i do té sušičky, že to tam nastříkáte na ten kapesníček, třeba i suchý kapesník látkový. Já jsem tam dala asi 5krát, jsem tam stříkala, hodila jsem tam ten program sušici a to prádlo nádherně voní. Takže z tohle to je voňavá vodička, jo? Ano, s tou voňavou vodou, ano. Takže tak já mám sušičku, pračku s sušičkou, tak musím to taky. Já jsem to právě takhle udělala, že jsem říkala, vyzkouším to, jo, protože říkám, spoustu děvčat jako u nás už má ty sušičky a já jsem říkala, no jako ale do sušičky to asi není. Já říkám, holky, já jsem to právě vyzkoušela, dala jsem to na ten kapesníček, dělala jsem i recenzi na to a opravdu to nádherně voní, to prádlo. Takže tak. Супер. Дівчат, течка хочу вам указати, як пресня фунгує наша сранювач скверн, але моц вам варить цю воду. Поки вона трошечку схладиться, я вам єдном укажу, які у мене
продукты супер, которые уж выскушала, а просто то є моя топка. Также гель на біле прадла, протеже біле, працовне облачення є нам біле. Наш відстранювач скверн класичний, який так і поуживам з білим. Як жикала Павлінка, просто течка на всехно, на іневіці поуживам наш на делікатне. И вонява вода. У меня тиглети 4, которые просто у меня пойду дал. Ano. Takže без того не можу. Samozřejmě на баревне, а на універсальний туди працюю, але просто у мене течка буде ten делікатний, а на біле просто zostane протеже біле, аби не було шедого надиху і на віцях, так ten білий у мене просто zostava. A můžu ještě teda schladne voda, tak ještě bych chtěla k tomu odstraňovači skvrn, ten klasický tady ne ten dětský, ale ten klasický, já jsem na něho dávala recenzi, u manžela vyhořela dílna a v té dílně jsme měli takovou prostě záclonku žlutou a já jsem si říkala, že to teda vyhodím, to byl závěs, nebyla to záclonka, ale závěs. Já na chviličku odběr. Ano, a zkusila si, já jsem říkala, no tak jako mám to vyhodit, tak říkám, nebo to zkusím s tím odstraňovačem, tak jsem opravdu dala, jenom jsem to nastříkala, nechala jsem to, dala jsem to do vody, do laborku a nechala jsem tam chvilku působit. To, já jsem měla pocit, že už jak to stříkám, tak šlo normálně vidět, já jsem dávala právě video, normálně to šlo vidět, jak už to se ztrácí ten dehet, jo, ten kouř, protože to fakt jako, to strašně, nejenom, že to smrdí, ale fakt jako to tak zajde během chvilinky, já jsem si říkala, to nemůžu vyprat. Nechala jsem to v tom působit a 2krát jsem to opakovala, ten program, to prádlo bez prášku, jenom čistě vlastně tady s tímhle, já jsem to potom vysušila a to, no, ten závěs je nádherný, je žlutý, nepoužila jsem, neprala jsem to v pračce, jenom v ruce a nádherně to postilo. Jo, takže a to děvčat naše skupinky Pavlinka ložila, takže můžete na to kouknout. Jo, tam je přímo video, takže se na to koukněte. Tak a teďka budeme zkoušet náš odstraňovač skvrn. Takže взяла на схвал tohleto якобы аналог бетадинки, такое гнедое, а взяла такую утирку, которая идет, видите, якобы толсто, а такая не неровный поверх, также з таких латек найгорше то отхазити в тих флеки, protože вони йдуть якоби на глубку, takže тяжко, так, почекайте, я уберу один образик. To by bylo super, já jsem ti chtěla, že ať tam dáš. Takže z такої латки найтяжче отстранюються nějaký флеки. Takže беру tohleto, doufám, že не zničím собі набіток, а почитач. Takže, дівчат, давам tady, видите? Takže dávám ten flek, abyste věděli, že to je strašně barvice, takže vidíte, ruky hned prostě chytla to na ruky. Určitě ten prostředek znáte, to je jakoby betadinka, mastička, takže tohle to na základě to, co používaється na dezinfekci ran. Takže z ruk, když prostě nanesete to na ruky, z ruk to funguje okamžitě. Vidíte? Na руках то нині. А теďka půjdeme působit na flek. Takže moc dobrý, to настріками. Долежите, не шетрить тиглетим спреєм. Не так же просто далі, а таглета латка, там, де є ten флек, мусить бути пекне нацуцлая тиглетим прострітком. А як же кладаночка, трошечку так помачкать. Трошечку помачкать, а потом нехать. Když видавате до прадла, так гнет можете випрати. Але я вам хочу теďka указати, що можна і просто ten флечек зликвидувати, а потом просто ту вець едом оплахнуть. Takže teďka, видите, помачкала, а давам до теплої водички. Když chcete, aby ten flek odešel hned na papier, tak to musíte пристрикнуть několikrát, ale ta vodička opravdu musí být teplejší. Takže přidám ještě jedno. Tak. А оправду якобы мачкать, аби tohle пůsobilo. Mně líto, že já nemůžu vám misku ukázat, ono možná tak. О, видеть. А оправду jenom так просто оплахнуть. Видите, то je strašně rychlo. Tak, a všechno. Gotovo. Tak kdo zná koncentrovanou betadinu, tak ona opravdu nejde dolů. To je velká problém ji odstranit. Takže opravdu jenom dát hodně a dát do horké vody. Samozřejmě, když to máte látka, která může pustit barvičku, tak не давайте до горькой воды, jenom prostě настрикать, дать до теплой водички, смыть, потом еще настрикать, а не хать пůsobit 15 минут, a potom prostě vyprat v pračce. Opravdu, odcházejí skvrny jazykem, kdyby не tyhle ty dva prostředky, já by v práci byla jak čuně. Právě, no.
A právě je úžasné, že bezfosfátový, že a je to... Bez chloru, bez chloru, přírodní složky, nepoškozuje životní prostředí, jsou tam organické soli, protože někdo říkal, jak je možné, že to pouští, ale tam jsou organické soli, které vlastně rozpouští tady tyhle ty skvrny. Fakt, kdy jsem říkala, tohle, pokud to ještě někdo nevyzkoušel, tak si to fakt kupte, protože až bude teda na skladě, ten není, pokud není ten momentálně, taky ten dětský je perfektní. Fakt dobře pouští. No. A nezabarvuje, neodstraňuje barvu ani z barevného prádla. Jo. Někdo třeba má strach, že to je na chlorové bázi, opravdu není, jo, což je super. A ještě čemu mě líbí, protože vím, když kdo má rád rifle, tak občas tam taky je nějaký flek, takže na rifle dáš ten flek zmizet, ale opravdu ten flek, protože vždycky riflovina, она jakoby stejná, tam bude trošičku světlejší barvička, vůbec nežere tu barvu. Takže opravdu vynikající produkt. Takže ode mě ty 4 produkty, это мои фавориты, мои топки. A tvoje, Danuško? Vymyslit něco ještě? Jenom Danuška má jaké topky teda? Já jenom jako kývu, protože mě jako překvapuje, jak jsem dřív kupovala jako dražší prostředky a v podstatě to ani třeba, já mám ráda voňavé prádlo, jo? I když se potom dám do té místnosti, tak aby v tom pokoji to vonělo hezky. Je to prostě hrozně příjemný, jo. A byla jsem překvapená, že fakt jako jsem si nakoupila v Myhy za pár korun a fakt jako vydrží to dlouho, protože to dávám daleko míň. A fakt je to pár korun. A že mi to líto, že si nemůžu koupit další, jako jo. ale za mě jako fakt pro ty děti, já fakt jako používám jenom pro ty děti teď a ten odstraňovač skvrn, že fakt jako nastříkám, když holka fixou se počárala tričko ve škole, no jako co dělá, nevím, ale prostě fixa všude, nejenom na papíře, ne, že jo. A prostě fakt jako říkám, ježiš, já se tričko musím vyhodit. No nemusím, že jo, já fakt nastříkám, jak ukazovala Irinka, trošku to properu v té teplé vodě a hodím to do pračky, protože tričko už je špinavý jako všeobecně, ale fakt je to jako, fakt jako pěkně vypraný a fakt to zmizí, že nemusíte vyhazovat ty trička nebo nechávat jenom na doma, jo, že nechám to na zahradu. Ne, můžu ho používat dál, takže a jsem zase, a říkám, jako cenově za mě je to velká věc, dostupná a i ten odstraňovač jako příjemně voní, jako jo, takže jako za mě jsou to věci, které jsem ráda, že je mám doma. Nejsou to mega malánský balení, kdy máte 5 litrů a musíte to bůh ví kde skladovat. Takhle prostě akorátní, koncentrované věci, které fakt prostě fungují. Takže děkuji za ty informace, co jsme se jako dozvěděli, protože si myslím, že Mihy má jako vyčištěno, nebo všechno, jako úplně takhle programy na všechno. Takže jsem si z minula vyčistila pračku, takže děkuji Irinko, konečně mi pere hezky. A teď tam můžu používat zase tyhle ty voňavý krásky a těším se normálně, až si zase vyčistím pračku a něco vyperu, no. Super. Tak. Tak někdo nám píše, taky jsem nadšena, úžasné produkty. Оправду стоит то за то. Оправду, девчат, те, которые еще не уделали, не маті, не бачленство, не уделали свою перню об'єднавку, течка у нас стигла тих просредку, идут специальные сады, которые вы можете парить поза за 700 корон, там будет 7-8 продуктов, оправду виникається. Єном то скусті, не мусите купувати саду, можете купити 1 продукт, небо 2, не будемо о том кецать, але оправду стоит то за то выскушать. Девчат, а можна ми про вас уделаємо ще наші шампуні, які ми маємо? Když někdo z vás, děvčat, má v skupinke nabídku, co by vás zajímalo, jakou ráda by udělat tak nakratko, to nebylo obtížné, lehké, želevé selání, tak pište. Já navrhuji peče a vlasky. To by bylo dobré. No, to by bylo fajn. Tak z řady tam máme spoustu produktů na vlasy, takže si myslím, že se můžeme od líčení přes uklízecí četu, prací četu vrhnout na naše vlasy. Na jaro jsme zase krásná hříva u všech, takže klidně se vrhneme na vlasy. A někdo píše... A navíc Marta byla tak hodná, která dělala nám ty letáčky a už nám připravila ten letáček i na vlasky, peče a vlasky. Teďka nám ještě někdo píše, dětský čistit skvěle odstraní krvavé skvrny, na které se musí používat ledová voda. Takže... Super. Moc děkujeme za tyhle ty recenze, to je přesně to, co si předáváme dál, protože mnohdy ani nevím třeba, jak bych odstranila. Vzala bych na to Savo a z barevného trička udělám batikované tričko, protože Savo to vyžere. Možná to znáte, tenhle fígl batikovaných věcí. Ale daleko příjemnější je, že tam použiju náš odstraňovač a že s tím vy máte tu zkušenost a že nám ji předáte. Takže tato skupina Irinky je prostě úžasná v tom, že se tam sdílíme ty informace, takže jsme za to rádi, že nás tady sledujete, že my si to čteme a že inspirujete i další, protože jenom tím si to předáme a dozvíme se prostě, jak to třeba použít nebo na co to použít, protože někoho by to třeba nenapadlo. Takže využijeme tu skupinu, je to tady pro nás, pro všechny a jakýkoliv dotaz nebo cokoliv, tak určitě nám tam jako pište.
Holky, a už máme to zapíkané, takže píše super nápad na vlasy a už se těším. Takže příště bude vlasy. Super. Tak Příště jo. vlasy. Ano. Budeme se na vás těšit. Děkuji, děvčatka. Marta, tě taky děkuji za tenhle ten letáček. Moc Mějte krásně. Hezký večer. Hezký večer. Ahoj. Ahoj. Ahoj.